Zdravím dámy a pánové a vítám vás zpět u mého let's play kariéry manažera za McLaren F1 tým v F1 manažeru 22 a vítám vás krátce před koncem sezóny. Budeme pomaličku finišovat, čeká nás velká cena Mexika po té, co jsme měli docela dramatickou a šílenou velkou cenu USA, kde se toho stalo tolik, že si to ani všechno nevybavuju a měli jsme tam hromadu penalizací, kolizí a skvělých předjížděcích manévrů, perfektní souboje, jeden z nich Giovinazzi versus Hamilton, který se táhl snad 3 kola, kdy jeli celou dobu bok po boku, neskutečná bitva, také smůla bohužel, ale je to za námi, teď je potřeba hledět kupředu, uvidíme, co nám přinese velká cena Mexika, ta se odehraje už za pouhé 4 dny, takže nestihneme žádný nějaký nový upgrade, i když se pracuje na nové šasy, což by měl být asi pravděpodobně poslední upgrade pro tuhle sezónu a jinak už budeme soustředit zbytek svých sil na práci na voze pro příští sezónu, ale ať to nějak důstojně dokončíme tu sezónu, takže ještě jeden poslední upgrade tedy a potom se nám rozjede znovu nové to aerodynamické okno pro testování a tak dále. Všechny vás tady ještě jednou zdravím, vítám, díky předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, díky každému, kdo by mu hodil like, děkuji také všem za komentáře, za podporu, za odběr, za členství, díky vám všem strašně moc, no a pojďme na to. Tady celkové pořadí, Red Bull na čele s velkým náskokem před Ferrari, není to ještě úplně ztraceno pro Ferrari, ale ten náskok už je docela solidní. Mercedes potom třetí, za nimi jsme my, potom velká díra, je tam pátý Alpine, zde zbytek, Aston Martin se dostal přes Haas, což jsou slušné miliony navíc pro tým, pokud by to udrželi před nimi do konce sezóny, no a Williams stále bez bodu, mezi jezdci jedna změna, Pérez se dostal přes Sainze a je 6 bodů za Verstappenem, tohle bude ještě šílená bitva mezi Verstappenem, Pérezem a Sainzem o mistrovský titul, Leclerc už je z boje venku, Norris tedy drží páté místo před Hamiltonem, který ho teď dotáhl po minulém závodě. Giovinazzi za Alonzem, Gaslym a Okonem, tady tahle čtveřice to bude mít také ještě dost natěsno a bude se to tam míchat. A zde vidíte zbytek, Stroll se dostal na 16. místo, Vettel 18. Zde očekávané strategie na Mexiko, jedno až dvou zástavková. Tady by to opotřebení nemělo být, zdá se, tak výrazné, jako jsme ho měli v USA, což bylo podle mě možná asi trať s největším opotřebením pneumatik, co jsme jeli zatím v téhle sezóně. No a co se týče předpovědi počasí, měli bychom mít teplo, slunečno, celý závodní víkend od pátku po neděli, takže uvidíme. 100% šance na vyjetí safety caru historická, takže jsem zvědav, jestli se toho budeme držet. Roman Staněk má další vývojový bodík, pojďme mu ho dát do zatáčení, 58, blíží se k té 60. No a tady poměrně zásadní upgrade hotov, CFD simulator na vyšší úrovni nyní, takže paráda pro jakékoliv další vývoje součástek a tak dále, budeme na tom trošičku lépe. Další upgrade už potom stojí 15 milionů, na to si budeme muset počkat. Hoho! Tak pozor, ještě tady máme docela zajímavou změnu, já myslel, že to šasí bude až po závodním víkendu hotové, ale my to šasí máme dokončené už teď, takže ještě předtím, než odjedeme na závodní víkend, můžeme dát emergency vývoj, teoreticky, a mohli bychom to nové šasí udělat, to bude ale asi drahé jako kráva, potřebovali bychom. To není tak zlé, pojďme to udělat. Zaměstnanci si prostě zamakají, ale dva kusy na vůz plus jeden náhradní, milion jenom, to je myslím OK a půjdeme na to, takže paráda. Music is in the air this weekend, but it's not mariachi we'll be hearing, it's going to be the roar of the engines and the cheers of the crowd. Formula One is back in the very heart of Mexico City at the Autodromo Hermanos Rodriguez. Now, just watch the Mercedes here. Oh, brutální pecka v podání Hamiltona. Ten sestřelil po chybě Williams.
A to vypadá na konečnou pro oba v tréninku. Ty vole. Tam je i náš vůz. Na úplném konci tréninku. Zase náš jezdec sestřelen. Jako každý závod a každý závodní víkend. Je to Staněk, který má poškozené snad úplně všechno na voze. Kdo to byl? To byl Magnussen nebo zase nějaké prase z Haasu, mám pocit. Tak V1 bohužel končí nezdarem. Nedaří se nám tady vůbec na téhle trati, ani v tréninzích to nevypadalo dobře, v kvalifikaci. Zatím vůbec ne. Je tady ale hromada penalizací, takže to nám snad pomůže. Zatím tedy Q1 8. 16. místo, Giovinazzi ochlub nepostoupil díky Miku Schumacherovi, který končí tedy 15. a dostane se do Q2. Tak uvidíme, co Q2 v podání Norrise. Blíží se konec Q2. Špatný druhý pokus v podání Norrise na čerstvých pneumatikách. Bude to stačit na postup do Q3, vypadá to, že by mohlo. Ještě tam máme pár jezdců, kteří budou dokončovat své rychlé pokusy v závěru, takže uvidíme. Ale myslím, že to je v pořádku. Je to tak, 8. místo. A hlavně, že máme postup do Q3, i když Norris nezajel úplně své maximum. No a je tady konec kvalifikace, zatím to vypadá na pole position pro Leclerca. Norris po prvním pokuse 7. místo, ale propadá se dolů, zlepšil se ale v prvním i v druhém sektoru. A jak to bude vypadat po protnutí cíle? Zůstane bohužel 8. nezlepšil se. Škoda, škoda, škoda. Bottas perfektní 5. příčka, Mercedes je bohužel před námi. Tak jsme připraveni a jak dole můžete vidět, povyhoupneme se na startovním roštu trošičku více díky penalizacím. 4. a 11. místo, to je slibné. Použijeme tvrdší sady, vypadá to na jednu zastávkovou tady. Žlutá pro Norrise, bílá pro Giovinazziho, prohozené. 71 kol nás čeká, tak uvidíme, co nás čeká a nemine. Dámy a pánové, držte palce, pojďme vletět do závodu. No, jsem zvědav. Já už se u každého závodu víceméně v podstatě modlím jenom o to, aby nás nikdo nesestřelil. Na tom to stojí a padá víceméně každý závodní víkend, takže uvidíme. Nebo samozřejmě naše vlastní chyby. To je druhá věc. Uvidíme, jak to budou mít strategicky promyšleno ostatní. Norrisovi se musí podařit start. Tak doufejme, že ho zvládne. Vše je připraveno. Tradiční první řada. Červeno-modrá, řekněme. Světla svítí právě zasla. Závod byl zahájen. Perez, Sainz, Verstappen, Norris. První čtveřice. Tady je Giovinazzi. Vidíme, jak se to tam poskládá do té první zatáčky. To bude dost natěsno. Tam jsou 4 jezdci vedle sebe. Pošle to tam Norris, Verstappenovi, ne. Souboj ale před nimi. Všichni si udrželi své pozice víceméně. 11. Giovinazzi, 4. Norris. No, Norris bude mít co dělat, aby se udržel té trojičky, protože ta bude velmi rychlá, ale bude to klíčové pro nás. Dobré je, že se dostal Gasly před Leclerca. A Giovinazzi je tady za oběma jezdci Alfa Romeo, za ním Ocon se Strollem. A jejich souboj. Takže nestratili jsme pozice, zatím dobrý. A jak to vypadá strategicky? Žluté nebo červené povětšinou na vozech. Magnussen se na červených právě probíjí kupředu už na 8. místo. Zdolává jednoho jezdce za druhým. Tak tomu ten start na těch červených vyšel pěkně. My sledujeme ty rozestupy. Tady se bude chystat na útok Ocon. Na Giovinazziho. Který zatím tlačí. Stejně tak Norris, který se pokusí udržet v dosahu za těmito borci. Pojďme dát overtake režim na tu dlouhatánskou rovinku. Norris bez DRSka se vyváží trošku brzo podle mě. Z toho závětrného pytle mohl to zkusit ještě podržet a vidíte, že se bude muset vrátit zpátky. Na útok mu to nevyjde, ale dobře tady Gasly brání Leclerca a to umožní ujet téhle skupince mimo DRS. Giovinazzi tady odolává útoku městců za ním, ale asi se to dlouho
nepodaří. A skupinka před ním začíná ujíždět. Má to těžké na bílých pneumatikách. Chviličku to potrvá si, než se zahřeje a bude moci zatlačit trošičku více. Norris tady v souboji s Verstappenem. A pošle mu to tam. Oh, tak tady zrovna v téhle sekci STček. Nevídáme příliš často nějaké souboje a přesto to tam Norris posílá, ale teď tady bude mít výhodnější pozici krátce Verstappen. Pokud to tam povnějšku Norris udrží, teď se to zase tady překlopí. V malém mimo trať náš jezdec. No a je to tady třetí místo pro Norrise. A je tady teďka v té skrumáži, takže opět overtake režim pro oba jezdce. Giovinazzi stále 11. a DRS-ko povoleno. Je ještě v DRS-ku, takže by ho měl mít k dispozici pro nejbližší DRS sekci. Takže uvidíme, jak to půjde. Musíme hlídat také pneumatiky, ať to nepřeženem, pokud nám to má vyjít. 100% šance na vyjetí safety caru je tady. Historicky podle dat, takže uvidíme, jestli se toho dočkáme i nyní. No a Leclerc už se dostal bohužel před Gaslyho. Takže i když má vteřinu a půl a nebude mít teď DRS, asi se to do konce kola velice rychle změní a přiřadí se za Verstappena do té naší skupinky. Tady už dobře Giovinazzi za Bottasem, takže se dokázal docvaknout, což je velice, velice důležité. Potom Magnussen, tam už je potom trošku větší díra. 70 kol nás čeká. To bude masakr. Naši borci. No, budu muset to palivo dát trošku dolů. Už hnedka z kraje. Na tom nejsme úplně dobře. Samozřejmě můžeme později v závodě pošetřit, ale no, potom nemusí později nějaký vhodný moment přijít. A teďka s DRSkem bychom snad měli být v pohodě, ale za chvilku budeme muset skrouhnout i ty pneumatiky. Pojďme opět použít tu baterii, ale je to průser, protože jak vidíte, i když ji využívám více a pouze na té hlavní rovince, jinak se snažím ji moc nepoužívat, tak jde dost dolů. Ponechme ji ještě tady na tuhle pasáž, tady vidíme Norrise za Perezem a Perez se tam dostává s DRSkem před Sainze. Tak pozor, teď už pojďme rád neutral, za nimi i Giovinazzi a stále na příčce 11. Tak zatím se toho příliš mnoho nedělo, co se pozic týče. Tady teďka tenhle špuntík. Schumacher začíná ztrácet, bojuje tady se Strollem a tahle naše skupinka by se mohla osamostatnit a už se tak děje. Takže dobrá práce Schumachera. Jen se tady udržet v tom kontaktu a už musíme ty pneumatiky skrouhnout a doufat teďka pouze v baterii a DRS. Takže co tady vyvádí Norris, ten je tady v tom souboji v té top 4. Leclerc nejrychlejší kola už bude mít už DRS-ko, je to tady, nedokázalo udržet Gasly natolik, aby jsme mu poodjeli a nedostal se do DRS-ka, takhle už ho má křídlo sklopené, takže to nevíde úplně. Zatímco ale my teď tady sledujeme naše jezdce na konci té rovinky. Tentokrát tady Giovinazzi brání svou pozici a vypadá to, že se mu to nepovede. A Norris třetí. No a podívejte se, už se na nás dotahuje i Gasly, Hamilton, Magnussen. Takže to teď bude taková mega skupina. Mega vláček. Perez doma před svými publikem získá zlatý hattrick. Myslím, že má teďka dvě vítězství. Nebo možná více za sebou, alespoň co si vybavuju, mám pocit. Opravdu teďka jezdí neskutečně. Drtí to skvěle. A už ujel. Norris se ale dostal na druhé místo téhle skupinky, takže bude teďka bez DRS, protože Norris je za Sainzem bohužel daleko.
Takže mu pojďme pomoct aspoň trošku baterii. Doufejme, že to ustojí, když tady asi není šance. Na toho všeho bude využívat Perez, který si opět pojede takovou svou vlastní jízdu. No a tady se nám nic nemění, pořád tady probíhají souboje mezi Giovinazzim a Okonem. Teď by ale Zhou nemusel mít DRS a mohli bychom toho my dva využít. Norris to udržel. Zatím dobrý. A kde máme Giovinazziho? Ten se tam zkusí možná dostat před jezdce Alfy. Povedlo se to. A má desátou příčku. Pamatujme na to, že má bílé pneumatiky. Takže horší grip a trošičku horší tempo, než by mít mohl. Tady uvidíme, jak natěsno se mu to povedlo, protože to je ta kratší DRS zóna a tam... Jo, zvládl to docela pěkně, ještě se tam, to jsem si nevšiml, udržel na vnějšku chvíli. Zhou, a... ale nakonec neodolal. Norris druhý. Norris musí vydržet do 30. kola zhruba. Giovinazzi do 40. Tak uvidíme, jestli se do té doby něco semele. Nějaký safety car tady, pěkný útok Leclerca na Verstappena, poslal mu to tam. Tak sledujeme tady parádní bitvu. Napříč celým startovním polem. Sainz tedy před Norrisem. Já už tu baterii nemůžu využívat a teď musím vyloženě vsázet jenom na DRSko, protože jsme bez baterie v podstatě. Spíš budeme muset z té technické pasáži zkoušet šetřit. A to bylo na poslední chvíli od Norrise. To umožní Perezovi opět poodjet. Bojuj. Míchá se to tady neskutečně. Neustále a bohužel Giovinazzi se propadá o dvě pozice dolů. Bez DRSka se dostali před něj. Ale on se potřebuje jenom udržet takhle nějak plus minus tady. Na té bílé sadě a pak bude líp. Hlavně, aby se zkusil udržet za nimi v DRSku. Teďka by to mohl být klíčový moment, že už se tam blíží Vettel. Takže pojďme trošku zatlačit. A dát i deploy, protože teďka z ničeho nic, prostě jak lusknutím prstu, najednou ztratil tempo. Úplně ho předjeli a z ničeho nic mu začali ujíždět brutálně, asi na to pořádně šlápli. Takže rychle to musí skrouhnout dolů, protože v opačném případě je to průser, kde je detekční zóna, bohužel, proč to není na té mapce ukázané. Někde tady asi je detekční zóna a uvidíme, jestli bude mít křídlo. Sklopené a... jo, je to tam. Má DRSko, ale vyždímali jsme na to celou baterii a Norris opět chybuje. Norris má katastrofický závěr té sezóny. Už je osmý a vypadli jsme ze souboje o špici. To je teďka závod, co Norris dělá chyby. Prostě má perfektní kontrol tu vlastnost, má i velice vysoké ty další vlastnosti, má top bonusy za setup a za všechno a netlačí a prostě stejně to je pořád chyba za chybou a je to frustrující, je to strašně frustrující, úplně mi to kazí náladu z těch závodů, neustále chyby těch jezdců a z boje o bednu je rázem bohužel bodna, doufejme aspoň o nějaké body a snad těch chyb nebude více. Jak moc si rozsekal pneumatiky se dozvíme, tady uvidíme určitě nějaký zoubek, až se to aktualizuje, což by mohlo, ne, nemělo by to být problém se strategií, protože to opotřebení těch pneumatik je tady bídné, jako slabé, mírné a máme rezervu, takže i když tady už vidíme ten zub po tom jeho probrždění, je aspoň jakoby osamocen, takže tak. A tady je Giovinazzi, stále se drží, ještě s nimi, ale nevím, jak dlouho to vydrží. Už mu musíme skrouhnout to palivo. 9 kol za námi, pokračujeme. A
Gasly, i Hamilton, i Magnussen jsou pořád v tom vláčku, v té vedoucí skupince, tak to je fantastický výkon od Gaslyho a Magnussena především. Hamilton má přece jenom Mercedes, ale Haas a Alfa Tauri skvěle teda borci, ale Magnussen, myslím na červených, ten půjde nejdříve z téhle skupinky do boxu. A pozor, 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 někde se nám tu něco děje a máme tu safety car. Máme tu nějakou havárii, bouračku. A Verstappen penalizován, takže tam se muselo stát něco vepředu. Safety car, safety car, safety car. To není úplně vhodný safety car pro nás, toho využijou jezdci na těch... ty vole, v měkčích pneumatikách. Perez 0% pneumatiky, OK, takže by defekt. Uvidíme, jestli nám hra potom ještě ukáže, co se tam kde odehrálo. A já vůbec netuším. Mohli bychom využít toho safety caru s Norrisem přezout na bílé a potom jet na nich tak dlouho, dokud bude potřeba a vsadit třeba na nějaký další safety car nebo potom přezout. Jak jsme na tom takhle? Jaké máme k dispozici potom pneumatiky, ať zase neudělám předčasné rozhodnutí? Máme už jenom jednu bílou, jednu žlutou, což by byl a jednu červenou. Takže OK, když bychom teď přezuli na bílou, vyřešíme si tím něco, vyřešíme tím to, že jakoby budeme mít potom lepší poslední stint, protože ho pojedeme na čerstvých, buď středních nebo nejměkčích pneumatikách, podle toho, jak by to vyšlo. A v případě, že by vyjel třeba ještě nějaký safety car jednou, tak by to byla krása. S Giovinacím na těch bílých, bohužel, tam prostě musíme zůstat, tam nic asi nevymyslíme, ale aspoň s jedním jezdcem bychom toho mohli využít nějakým způsobem. Pojďme tedy přezout na ty bílé, anebo teoreticky dát ještě druhou žlutou a pak přezujeme na to, co bude potřeba. Teď nevím upřímně, teď si nejsem jistý, co tam fouknout. Pojďme nad bílou a zastavit tedy s Norrisem. Pojďme pošetřit. A tady uvidíme, co se tam stalo. Takže to jsme na špici. Sledujeme Verstappena, Leclerca, Norrise, probrždění Verstappena, který tam rozstřelil všechno, co mu stálo v cestě, ale schytal to nejvíce sám. Tady máme úlomky na trati, na které najíždí Norris. Tak to je špatné. Pojďme pošetřit, co se dá. Perez také havaruje. A to už jsem nestihl rozkliknout. Čtvrtá zatáčka, takže raz, dva, tři, to bylo tam taky, to bylo to stejné, akorát asi z jiného pohledu. Tam je pneumatika asi od Pereze, protože ten skutečně končí. No a uvidíme, jestli ještě někdo zajde do boxu. Měl by toho využít Magnussen, každopádně by toho měl využít Magnussen a Magnussen toho využívá, využívá toho Leclerc také. Pravděpodobně i Verstappen, ano, takže všichni míří do boxu toho safety caru využít. Mohlo by to pozměnit strategie. Giovinazzi zůstává na trati. Získá pozici na trati tedy. Takže tady je Norris. Jak vidíte, je to tady v boxech dost plné. Spousta jezdců, polovina pole využila toho safety caru k pitstopu a pozmění tak své strategie nutně, takže Norris se vrací na 13. pozici a většinou asi všichni šli na ty bílé pneumatiky a možná může být šance, že by se povedlo vydržet až do cíle s nima. Záleží, jaké bude tempo a jaká bude příležitost třeba na nějaký safety car další a tak dále, takže tohle ještě hodně zamíchá kartama. Giovinazzi tady sedmý, na čele Sainz, druhý Gasly, třetí Hamilton, to je špatné tohle všechno. Tohle nám Verstappen totálně podělal, protože tím katapultuje dopředu jezdce, se kterými bojujeme v šampionátu jezdců, jezdce, se kterými bojujeme v páru konstruktérů, jakoby jejich týmy. Gasly vysoko, Hamilton vysoko, Bottas, Ocon. Tohle nám Verstappen pohnojil. Copy. No a
Už tady máme konec safety car fáze, zase to přišlo strašně nečekaně rychle. Upozornění jsem dostal na poslední chvíli, takže... Máme to tady. A co se tam teď semele? Tohle by mohl být další průser. A... Giovinazzi v souboji s Magnusenem, Magnusen útočí a útok úspěšný. Úspěšně dotažený do konce. Norris už teď dá standard. Baterii pojďme dát na neutral a... Nepřehání to s těma pneumatikama, takže tady vidíte, jak to vypadá. Albon na červených, jinak všichni žlutá nebo čerstvá, bílá většinou. Giovinazzi se dostává zpátky přes Magnusena. Před ním Joe a kde je Norris? Ten je 13. A před ním je Russell. Tak, 15 zajímavých kol je za námi. Restart závodu, skončil Perez. To je smůla, domácí závod, perfektní výkony a výsledky v poslední době. A tady ho jeho týmový kolega rozsekal na jeho domácí trati a připravilo o... No možná o mistrovský titul, protože Verstappen bojuje s Perezem o titul a Verstappen pokračuje a s tím Red Bullem se z těch zadních pozic dostane během závodu kupředu. Takže tady to Verstappen udělal fikaně. Tohle bude kontroverze, pokud to rozhodne titul. Já už ani nemám slov na tohle. To jsou nervy. 11. Norris, 16. Giovinazzi. Zase další chyby. Je jedno, jak dobrého máte jezdce, jedno, jaké má atributy, prostě stejně non-stop oba vaši jezdci budou pořád neustále chybovat. Na tom se asi nic nezmění. Je tady hromada pitstopů. Takže tady jsou ti borci, kteří také nazouvají na čerstvé pneumatiky. Bílé většinou asi budou nazouvat. Norris se tady drží Russella. A Giovinazzi je někde, nevím, nevidím ho. Tady je 12. Protože ostatní už také přezouvají a přezouvali. Norris už teď musí šetřit to palivo. 50 kol do cíle. Tady sledujeme vláček, ve kterém je Norris ve 26. kole. Je tam Russell a Alonso před ním. Na žlutých pneumatikách, sice měkčích tedy, ale o dost starších. V horším stavu, takže se s nimi dokáže udržet. Zatímco Giovinazzi je tady zase ve vláčku. Jde zkouší úplně přes pravou stranu útočit na ten Aston Martin i bez DRSka. Ale nevyjde to. Teď tam jsou ve třech vedle sebe a teď tam úplně vyjel mimo trať Gasly nebo Tsunoda, který by měl pozici vrátit, protože tam si to zkrátil. Ale to se tady asi úplně neřeší ve hře. Giovinazzi zvládl předostat přes Vettela. Teď je před ním Gasly na příčce 12. Tady Giovinazzi získává pravděpodobně další pozici. I když se Gasly nevzdává, bojuje jako lev. A jsou stále bok po boku. Vypadá to, že Gasly má lepší tempo. A nakonec si tu pozici získá, ještě tam útočí zadu Alpin. Tak tady je to teďka náročné v téhle skupince, mezi tím tam máme další hromadu pitstopů. Norris na třetí pozici. No a uvidíme, jak ty jeho pneumatiky, zdali to vydrží, nevydrží. Uvidíme, co safety cary. Teďka Verstappen za ním 6 vteřin a velice rychle ho asi stáhne. No a mohl by se zkusit dostat přes Magnusena, který má rozjetý opravdu fantastický závod. A mohl by to být pro něj senzační výsledek a pro Haas
neskutečná pecka bodu, která by jim tam šíleně pomohla v šampionátu. A podívejte se na to, jak jede Magnussen. Norris se přes něj nemůže dostat ani s využitím baterie, ani s DRSkem, vůbec nijak. Tady jsem mu to ještě měl nechat, zapomněl jsem, že je tady ještě tahle rovinka. Ale Magnussen to drží naprosto fantasticky a Norris nemůže na něj nějakým způsobem přijít. Tady Giovinazzi a jeho souboje v hloubi pole. Jeho ještě čeká pitstop poslední. Opět tady máme žluté vlajky, opět tu je nějaká kolize. A opět je to náš jezdec. Máme rozsekané přední křídlo. Alonso má penalizaci, takže předpokládám, že ho někdo Giovinazziho sundal asi. Máme zakázané DRS. Nevím, jestli to je safety car nebo virtuální safety car. Takže sledujeme, co se tady stalo, ne? Tak. Tak tam se rozsekal, zdá se, Alonso, lítal tam všemi směry, tam a zpátky, a jak se jeho poškozený vůz vracel na trať, trefilo to Giovinazziho, který je sešrotován, je to mírné poškození předního křídla, takže počkám až na ten plánovaný pitstop s tou opravou, i když teďka je safety car. Okay, drive to the dark, drive to the... Já nevím, já vůbec nevím, vůbec nevím, tady tenhle závod je naprosto pekelný. Giovinazzi toho bude muset asi využít, ať to opravíme rovnou, pokud máme ještě jedno křídlo navíc, protože teďka ty součástky odcházejí jedna za druhou. Jak je na tom? Špatně je na tom, protože když teď přezuje ty pneumatiky, tak nevydrží do cíle, takže to jsou ještě další dva pitstopy, které musíme absolvovat. Já nevím, já opřímně nevím vůbec, vůbec nevím, co mám dělat. Takže asi možná máme nějaké měkké sady úplně vyložení, že bychom dali třeba červená. Červených máme dost. Ty by měli vydržet, nevím jak dlouho. Zbývá nám 40 kol do cíle, kdyby každá z těch červených vydržela po 20. Asi stejně nám nezbývá nic jiného, jestli jsme někde tam poslední, předposlední. S rozsekaným vozem, tak je to asi úplně jedno. Zkusíme to risknout na těch červených. Jeden pitstop budeme mít zdarma teď a druhý potom ještě absolvujem. Co se týče součástek, mírné poškození, ale nevíme, jak vážně budeme ztrácet nebo ne. Jsme pod safety carem, takže tady, že ztratíme trošku času navíc, je to jedno, protože to zase se dožene pod tím safety carem. Takže to křídlo raději i vyměníme rovnou. Potvrdíme tady pitstop, Giovinazzi si to musí ještě odkroužit celé. Oba borci budou šetřit baterii. A co s Norrisem? Ty vole, nevím. Pošetříme. Teoreticky bychom mu mohli dát čerstvou bílou sadu, ale myslím, že žádná bílá další sada není, vždycky jenom jedna, myslím, k dispozici. A žlutá mu myslím nevydrží do cíle, podle mě. To je ještě brzo na žlutou, takže myslím, že zůstaneme u té strategie, zůstaneme na trati, pošetříme pneumatiky, aspoň budeme mít větší jistotu, že nám to do toho cíle vydrží a konečně budeme potřebovat i to palivo pošetřit, takže fajn. No a pokračujem. Giovinazzi vystřelil z boxového stání a na červených pneumatikách, takže by snad mohl mít potom tempo vůči ostatním. A pokud se mu to nezapl, tak ještě je potřeba mu zapnout šetření na těch červených. Baterii dáme asi na neutrál, protože jí máme dost. Ať nejedou příliš pomalu, aby, že tady jsou velké díry, tak ať to stihneme dojet, než safety car zajede zpátky. Závod bude restartován, bohužel jsou tady přimíchání jezdci okolo, kteří tady zase budou způsobovat problémy. Leclerc, Magnussen, Norris, bohužel máme před sebou jezdce okolo, takže to teď bude průšvih, takže pojďme na to. Vypadá to, že tam ale ten Williams uhnul pěkně a Norris se pokusí o útok na Magnussena do té první zatáčky.
Uvidíme, jestli mu to vyjde nebo ne. Potřebovali bychom se dostat přes Magnusena, ten by potom mohl následně zbrzdit trošku ten Red Bull, takže okamžitě Norris musí kupředu. Tlačíme na to, co to půjde, zkusit zvnějšku. Ještě to stihl, výborně, výborně. Pokračujeme v tlačení ve zbytku kola. Musí poodjet, co to bude možné. No a tady snahy Giovinacciho. Uvidíme, jak mu ty červené pneumatiky pomůžou, jak rychle budou odcházet nebo ne. 10% dolů během prvních pár zatáček, takže skutečně, když na ty červené chcete tlačit, tak půjdou dolů velice bleskovým tempem. Zkusme aspoň chvíli dát agresiv, jestli to nebude lepší. Potřebujeme s nimi vydržet nějak do 50. kola zhruba. Tady Norris, který je za Leclerkem na druhé pozici. Tady máme Magnusena. Jak jsou na tom oni s pneumatikami? No, bohužel, tak díky tomu safety caru to vypadá tak, že už také ostatní si to vyřešili a přeorganizovali ty strategie tak, že nepojedou do boxu. To znamená, že z Norrisovy výhody teď už bohužel není výhoda. Teď už mu pojďme vrátit zpět baterii, získal trošku náskok a Magnussen stále drží zuby nechty Verstappena. Čím déle se to podaří, tím lépe. Každá desetinka nebo každá vteřinka může být klíčová a nestihne to Verstappen ještě nyní. Takže dobrá práce. Norris musí makat. Tady máme Giovinacciho, který zatím nedokáže jít kupředu. Tak uvidíme. Druhé a 15. místo, ještě 40 kol před námi. Přijdou další kolize, přijdou další odstoupení. Kdo ví, stát se může ještě všechno v tomhle bláznivém závodě v Mexiku. Magnussen bedna. Tak od tohoto kola už bude možné využívat DRS, potom safety caru, takže tady už asi Verstappen udělá s Magnussenem krátký proces. Giovinazzi má tady před sebou vláček pomalejších jezdců, ale zatím nemůže najít nějakou cestu kupředu. Je to tam pořádný chumel těch jezdců, tak uvidíme. Teď to tam asi zkusí poslat. Joe brání velice dobře tu pozici. No, tohle bude náročné, abychom se dostali ještě na body. Plus nás čeká ještě jeden pitstop a jak jsou na tom s pneumatikami jezdci tady dole kolem nás, taky už nikdo do boxu nepojede, pokud nebude nějaký další safety car, takže Giovinazzi by se musel dostat hodně rychle kupředu před všechny. To už moc dobře nevypadá. No a je to tady, přišel ten okamžik, kdy se Verstappen dostal přes Magnusena, teďka ale nebude mít DRS, takže ještě drobná naděje, že by Magnussen teďka přes DRS Verstappena předjel a zase ho tam trošku zbrzdil. Ale v opačném případě už se to nepodaří. Norris tady teďka osamocen, ale během pár kol ho rubne Verstappen, ale Verstappena neřešme, my potřebujeme řešit ten zbytek. A na ten zbytek si Norris teďka najel drobný náskok. Pneumatiky zatím, ten předpoklad vypadá slušně, můžeme pokračovat tímto tempem dále. Giovinazzi se stále nedokáže dostat přes jezdce Alfa Romeo. Teď už tam teďka bude vytvořený DRS vláček. Jinde tady není moc příležitostí k předjíždění. Pojďme zkusit mu tam pomoci trošku baterií. A zase je ta porucha DRSka. Zase nemá otevřený zadní spoiler. Tak jako v minulém nebo předminulém závodě, kdy se to stávalo, že Giovinazzi měl nějakou poruchu zadního křídla, nefungovalo mu DRS, tak je to tady opět znova. A zase nám to prostě podělá ty závody. No. Ale skvělá defenzíva od Joe, a to je třeba říct, jede perfektně. Takže uvidíme, jestli to teď půjde nebo nepůjde. Pojďme tam teď fouknout naplno úplně. Deploy maximum, co se dá z toho vyždímat.
A opět bez DRSka tam prostě tu rychlost mít nebudeme, no. Bohužel prostě bez toho DRSka ta rychlost tam není a můžeme se roztrát s tou baterií. Ta hra je prostě tak zabagovaná, až to bolí. Protože kdyby to bylo nějaké poškození a ne bug, tak bychom to určitě tady měli někde uvedeno. Jo, tady je přímo sekce, kde je zadní křídlo, no damage, žádný problém hlášen nebyl. A děje se to poslední dobou často teďka, takže podle mě nějaký bug zase. Ale žluté vlajky, bude to něco vážného? Magnussen se rozsekal, tak to je obrovská škoda, je to sice můj soupeř, ale ne soupeř v šampionátu. A tady bohužel drobná chyba, probrzdil pod tím tlakem těch rychlých jezdců za ním a propadá se až na 16. místo, až do konce za Giovinacciho, takže rázem z boje o bednu nebo o top 5 má taky po srandě víceméně. No a Zhou jede na bílých pneumatikách neskutečně. Stále mi připadá, že i po tom peči, co nějak měli opravit ty pneumatiky, že se ty pneumatiky ve hře na některých tratích chovají úplně strašně divně. Nedávno, minulý nebo předminulý závod, Giovinazzi na tvrdší sadě pneumatik drtil ty vole vozy top týmu. A teďka zase tady pro změnu má červené pneumatiky o 2 sady měkčí pneumatiky než borci před ním. Navíc na pomalejších vozech a prostě ani náhodou. Není šance předjet. 30 kol do cíle. Norris stále na té bílé sadě. Giovinazzi červená 71%. A teď souboj navíc dokonce s Aston Martinem, který ho bude chtít také na bílé sadě předjet. Takže by se Giovinazzi konečně rozjel. Teďka získal postupně pár pozic. Propracoval už se teďka před Schumachera, což by mělo být 10. místo, takže už je na bodech, ale přichází to prostě pozdě. Teďka nebude mít najetý dostatečný čas na to, aby potom prostě ten pit stop, který ještě musí absolvovat, mu nějakým způsobem pomohl, takže uvidíme. Norris stále druhý, Leclerc už mu výrazně poodjel a Verstappen se Sainzem a s celým zbytkem ho velice rychle dohánějí, ten DRS vláček teď má neskutečné tempo, Norris bez DRSka nemá šanci zůstat dlouho vzdálen od nich a další havárie, sotva jsem klikl na zrychlení času, tak tady je další havárie. A je to Stroll, který se tam někde rozsekal, vypadá to, že bude tady pouze jeden jezdec v kolizi. A je to spin a rozsekaný zadek, to by byl v realitě konec závodu pro něj. Ale tady ve hře Stroll v pohodě pokračuje bez poškození. Myslím, že by měl úplně ten zadek na šrot a byla by to pro něj stopka. Další věc, kterou se musí vývojáři, o kterou se musí postarat a vyřešit a opravit. Protože mnohdy ty kolize, které ti jezdci tady absolvují, by v realitě znamenaly konec a rozsekané auto a ve hře tady v pohodě ten vůz pokračuje. Při nejhorším si opraví přední křídlo. Takže to je třeba vyřešit. Ono to nemusí být ani nějak jako viditelné fyzicky, jo, jako že bych potřeboval vidět nějaký super model poškození, jak se to tam všechno láme a upadává. Ne, to nemusí jít vidět, ale prostě musí tam být nějak naprogramované, že když jezdec zadkem napálí do zdi nebo předkem prostě v rychlosti rozseká se do zdi, takže to je prostě konečná, že to je stopka a ne, že pokračuje v pohodě dále. Takže tady ještě marná snaha Norrise udržet se Sainze za sebou. Bez DRSka s použitím baterie to ještě možná tady na tuhle rovinku vyjde. Giovinazzi mu se přehřívají pneumatiky. Mělo by mu to snad vyjít. Když tak tam máme případně ještě žlutou sadu. Zase žluté vlajky, někdo probrzdil.
A je to někdo... Tsunoda, ano, ten probrzdil a tím pádem se Giovinazzi posouvá na deváté místo, tak máme oba borce na bodech, nečekaně. Já to odinstaluju, já tu hru odinstaluju, to snad není možné. Jo, ještě tam stůj ty vole hodinu, v klidu. On vždycky ten jezdec čeká, než ta hra dá ten replay a teprve potom se rozjede zpátky. Z druhého místa na 14. Máme tady nějaké pitstopy ještě na závěr. Žluté čerstvé pneumatiky. Pro Okona, Gaslyho, Joa, Schumachera. Giovinazzi se posouvá na šestou příčku, ale i jeho pitstop brzy přijde. Tady ty červené do cíle, ještě 20 kol určitě nevydrží. Takže vzhledem k tomu, že už se blížíme, tak pojďme dát atak. Vyžvíkat z těch červených maximum a přezujeme. Poslední pitstop pro Giovinazziho. Norris stále zůstává na těch bílých. A desátá příčka. Leclerc před Hamiltonem a Russellem. To bude velká rána pro šampionát. Mercedesy oba na bedně. Tak, Giovinazzi to má za sebou. Další čerstvá sada červených pneumatik a tohle už by nás mělo dostat do cíle. A kde pak nám vyjede? Vyjede před Joem, výborně, protože ten by ho zase ubetonoval, i když ne, oni mají taky samozřejmě mnohem vyšší rychlost. A přijde o obě pozice na brzdy, ne. Dobře, Giovinazzi. Teďka potřebuje ale rychle defend. Pojďme mu dát push a vyžvíká to palivo a tím trošku ujede. Potom tam má Gaslyho. A další borce, ještě by se mohl dostat na desáté bodované místo, takže to by bylo fajn, pokud by to vyšlo. No a Norris je na bodech, devátý. A 49% jeho pneumatiky, no to začíná vypadat bledě. Před ním Vettel pěkně. 64% a žluté dokonce, no, to bude mít taky natěsno. K-Mac 54 nakonec, 11. zatím. Norrisův pokus zvnějšku do první zatáčky. Souboj s legendou Sebastianem Vettelem, teďka navíc DRS. Ještě mu tam pojďme trošičku pomoct. A podrží to tam ještě Vettel, ještě to tam podrží, takže opět to zase bude dlouhotrvající souboj. Teď se to tam přesýpá mezi Vettelem a Norrisem neustále. A nakonec tady Norris 8. před ním Tsunoda o 2 vteřiny. Baterie už bude dole u obou jezdců. Giovinazzi 13. a nemůže ujet Joeovi z DRSka, bohužel. Ale mohl by mít DRSko od Gaslyho, který je před ním. Takže to by mohlo snad pomoci. Pneumatiky vypadají jak? Pneumatiky budou v pohodě snad, doufejme, 15 kol. A Norris tady ztrácí pozici opět Vettel. Výborně, ale zase mu to teďka s DRSkem. Vettel, teda Norris vrátí. Takže tady opět se to střídá také šíleným způsobem. Ale my budeme možná muset asi začít šetřit upřímně. Ta křivka vypadá lépe než ten předpoklad, takže by to mělo vyjít i takhle. Giovinazzi 12. se dostal před Gaslyho. Dobrá práce od Toníka a bude se snažit útočit na Haas. A je 11. a má nejrychlejší kolo závodu. Takže paráda. Kde by si připsal další do sbírky? Let's get back in the rhythm now. To by bylo fajn. 2 vteřiny potřebuje stáhnout na body. Na Okona. A Norris opět na chviličku před Vettelem, který jede fantasticky ten závěr sezóny. A už je zase před ním.
O, a pozor na to, Nori se utrhl Fettlovi a posílá to tady Tsunodovi. A sedmá příčka by měla být jeho a Giovinazzi už stáhl 2 vteřiny na Okona. A je tady Okon i Vettel a Norris. Tak to bude ještě šílený závěr, ale už ty pneumatiky vypadají bídně. Teďka využívejme DRSK a pojďme držet standard. A doufejme, že to vydrží. Těch posledních 13 kol palivo bude také na tom těsně. Tsunoda se zase dostává před Norrise, takže teď se to tady opět míchá tam a zpátky. Na čele Leclerc, pohodlný náskok, Mercedesy také v pohodě, sice jsou za sebou. Asi spolu budou možná bojovat tu a tam. Bottas tam teďka číhá a čeká na to, co oni předvedou a mohl by vyzobat po tom bednu, ale za sebou bude mít Verstappena. Potom Sainz už ztrácí výrazně, Tsunoda také a Tsunoda má za sebou Norrise, Okona a Giovinazziho. Giovinazzi se už dostal na body, zdolal i Sebastiana Vettela, takže Toník teďka frčí, ale baterie už máme s oběma jezdci dost špatnou, takže již ji nechejme na tu automatiku, na ten neutrální režim a teďka tady málem 4 do zatáčky, 3. Tak tady Norris bohužel ztrácí, ne, ještě to tam udržel. Tak 3 jezdci v T1 vedle sebe. Obešlo se to bez kolizí, bez nehod, bez průseru. A člověk si prostě jenom říká, jak by ten závod vypadal, kdyby nedošlo k tomu, že nás někdo sestřelí, kdyby nedošlo k 150 chybám jezdců. Bojujeme o body, 80. místo, i přesto přeze všechno, co všechno se našim jezdcům stalo. Takže kdyby se to nestalo, tak jsme někde na špici. Ale na kdyby se nehraje, bohužel, musíme se s tím smířit. Giovinazzi, Tsunoda, Norris, Ocon. Boj o 12., 13. místo, je tady celý dlouhý vláček, takže tady se mohutně bude bojovat ještě o body a Giovinazzi se dostává před Tsunodu a teďka tam budou dva naši borci a Norris na nejtvrdších starých pneumatikách bude muset pustit Giovinazziho a to co nejdříve to bude možné. Musím ale počkat na nějaký rozumný moment a musím to dobře pohlídat, připravit si to. Teďka v té technické pasáži ho Giovinazzi určitě docvakne. Vypadá to, že na příští rovince asi. Stahuje pár desetinek, vždycky postupně se blíží. Ještě by to chtělo, aby mu daroval DRS a potom... potom ho pustit. Ale nějak rozumně, ty vole, na rovince se to dá udělat tak, že nestratí příliš. Takže to pojďme zkusit. No, ztratí, bohužel. To je v podobných manažerských hrách, i v Motorsport manažeru to bylo, že prostě, jo, přece jenom jsou to AIčka, nejsou to lidi a pokud tam dáte tenhle příkaz, tak to většinou skončí nějakým nesmyslem, že to AIčko nějak moc pomalí prostě, místo aby jenom Lehoudince povolilo plyn a okamžitě ho zase podrželo zpátky a udržel se v DRSku a mohli by si pomoct, oba jeli dobře, tak prostě on tam ty vole na rovince uhne, pomalu zastaví a to je opět retardované. A Norris tady proti těm jezdcům na těch lepších pneumatikách už nebude zvládat, takže je to teďka všechno na Toníkovi, aby nám dovezl nějaké ty body. Norris bude rád, když doveze ten vůz do cíle. Ještě nás čeká 10 kol, to je neskutečně dlouhý závod. Asi už nemá smysl dát nic jiného než light. Ať aspoň dojedeme. Ať se to na těch zničených pneumatikách nějak mu neroztočí, nerozseká to, nerozbije zase další součástky. Ocon mezi tím ujel, bohužel z té naší skupinky a už je 3 vteřiny daleko. A ten má dobré pneumatiky, žluté navíc, v dobrém stavu. Tak uvidíme, jestli to Tonda dokáže stáhnout. Pár kol před cílem nám tady probrzdil Leclerc. Ale myslím, že první místo si udrží, ano, je stále první s velkým náskokem před Russellem. Takže se nic neděje. Pro naše borce 9. místo, Gasly se dostal před Giovinazziho. Na Okona už nemáme, takže teďka
půjde o to udržet si to osmé místo. No a Norris už ztrácí 8 vteřin na body. A pozor, pozor, pozor. Leclerc je v boxech. Ale měl tak velký náskok, že akorát daruje Russellovi první místo, Bottas bude mít bednu. Ne, Bottas se drží Russella, Bottas se normálně drží Russella, to je dvě desetiny, tady můžeme mít překvapivého vítěze. Bottas bojuje proti svému bývalému týmu, proti svému bývalému týmového kolegovi, kterého právě poráží aktuálně. A to je všechno pro nás špatně, jak Alfa, tak Mercedes. Tohle všechno je pro nás špatně, že ty top týmy zklamaly v tomhle závodě. Gasly se tady opět pere s Giovinacim. Norris už 12. A další pitstop ze předu. A to je Verstappen, který teď ale bude na čerstvých červených. Těsně za Giovinacim. Takže toho si rubne asi v pohodě. Já nemůžu nějak přitlačit, protože prostě... Zkusme ty pneumatiky dát na agresiv. Palivo nemůžu. Baterii také nemůžu, ale nemůžu se odtrhnout od zatraceného Gaslyho. Sedmé místo teďka prozatím. Pojďme zkusit dát deploy. Pojďme to zkusit risknout. Push. Aspoň na pár zatáček zkusit třeba si udělat nějaký náskok. Třeba Gasly mu zdrhneme. Šance je malá, ale zkusit to musíme, protože v opačném případě to bude neustále přetahovaná, bezvýznamná pro nás. Ale Gasly se drží úplně v pohodičce, bez jakýchkoliv zásadních problémů, takže nemá to smysl, protože vidíte, že jsme za to půl kola nezískali ani ně. Takže ponechme aspoň ty pneumatiky a budeme doufat, že se ta přetahovaná dopadne tak, že v posledním kole bude na té vyšší pozici náš jezdec. Baterie tady vyždímaná, to nám také asi příliš nepomůže, budeme zkusit muset pošetřit. Zkusit pošetřit potom v té technické pasáži. Právě teď pojďme dát Harvest, tam ho klidně můžeme blokovat. Joe je daleko. A ještě se tam bude zdržovat s Verstappenem, tak no, i když jsou kousíček za námi pouze. Teď už neutrál, snad jsem něco té baterie získal, jsme v předposledním kole. Gasly půjde do útoku, anebo si počká na tu hlavní rovinku, což by pro něj bylo asi rozumnější, kdyby se o to pokusil. No a z nějakého důvodu Giovinazzi vyždímal baterku v těch posledních zatáčkách a na rovinku nemá teď nic tím pádem. Ale ustál to, takže pěkná práce. S palivem to bude mít hodně natěsno. Tak to by byla paráda, kdybychom dokázali po všech těch šílenostech a kolizích a masakrech dojet na bodech. A ještě na pěkném sedmém místě. Takže uvidíme, ale Verstappen už je tady, ten má úplně jiné tempo. Ještě před chvílí to byly 3-4 vteřiny a už nás má a bohužel vidíme do posledního kola. Fantastická Gaslyho práce, který si to nachystal tak, že teďka porube bohužel Giovinacciho, který padne do klína Verstappenovi, anebo nás teď Verstappen rozseká oba dva, ne, já myslím, že bohužel o to přijdem, jsme bez baterie, pojďme zkusit aspoň vyždímat zbytek toho paliva, bude to natěsno, no dobrý, stačí. Gasly jel fantasticky, takže si to zaslouží. To, co na těch žlutých předváděl, je masakr totální. A tady už jako malina půjde Verstappen kupředu a toho Gasly využije ve zbytku kola, aby si tu pozici uhlídal. Takže deváté místo nakonec. Jsou to pořád body po všech těch sračkách. Můžu být rád ještě. Další naprosto šílený závod, kdy prostě ta hra nám hází klacky pod nohy. Opravdu si člověk začíná připadat, jak kdyby to bylo na schval. Protože to je neustále závod, co vás někdo rozstřílí, rozseká, pořád vaši jezdci dělají chybu, bez ohledu na to, jak jim nastavíte skvěle vůz, bez ohledu na to, jak maximální mají ty bonusy, jak vysoký mají kontrol a ty další důležité atributy. Sainz vítězí. Ty vole, kde jste tam vzal Sainz?
Tak to mi nějak uniklo, jak jsem sledoval ten souboj Giovinacciho, protože tam byl Russell Bottas Hamilton vepředu. A najednou je vítězem Sainz, který se tam zjevil nevím odkud a všechny předjel. Bottas ale bude mít bednu, takže mu gratuluju, mám za něj radost, když nám to podělá šampionát. I když ne, Bottas je možná před náma, to asi víceméně nic neřeší. No a Verstappen skvělou strategií, kterou rozstřelil svého rivala v boji o mistrovský titul, se možná přiblížil, i když teďka vlastně možná Sainz se dostane do čela, takže to bude ještě zajímavé. My jsme v cíli tedy na 9. 12. místě. Tohle je závod, na který bude potřeba zapomenout velice rychle. Russell 18 pozic, tak to je asi po zásluze jezdec, ne? I když se, myslím, ve hře nějak neuděluje, tak já mu i tedy uděluji. Jednozastávková strategie a vyšla mu parádně. Druhé místo, třetí, potom Bottas. Leclerc nakonec urval Giovinazzi mu to nejrychlejší kolo, dal se očekávat po těch pitstopech před cílem, že to někdo udělá. Takže tady vidíte zbytek a na bodech tedy Giovinazzi před Joem a 12. nakonec Norris. No, tak bohužel, tolik tento závod. Pojďme se podívat na šampionát, ano, tam, jak jsem říkal, Sainz se dostává do čela, ale pořád je to otevřené, všichni tři ještě mají šanci na titul. Perez to má ale teďka díky svému týmovému kolegovi nejdál k tomu. No a tady Norris a Hamilton v boji o to páté místo. Mercedesy teďka poslední závody jedou totálně na dupaně. Tohle bude těžké udržet to páté místo. Giovinazzi se přiblížil trošku Alonsovi, ale utekl mu Ocon, Gasly, Bottas, tady bohužel smůla a všichni ti jezdci, se kterými jsme ještě mohli bodovat, měli teďka štěstí v závodě, nestalo se jim nic a dovezli si hromadu bodů. Takže tak toto vypadá mezi jezdci, tak toto vypadá v poháru konstruktérů. Red Bull první před Ferrari, potom Mercedes a my už ztrácíme bohužel 50 bodů, to už není dotáhnutelné za ty poslední dva závody. Matematicky ano samozřejmě, ale realisticky ne. A za námi Alpine, ten nás už také nestáhne, takže myslím, že můžeme být s tou sezónou víceméně spokojeni, ale ještě nepředbíhejme. No a tady poslední trojice, která tam bojuje o dost milionů ještě. Tady na závěr ještě 900 bodů Giovinazzi a vývojový bod pro něj, 700 bodíků Norris, ale také bude mít bodík, a Roman Staděk 900 bez bodu. To bychom měli, čeká nás velká cena Brazílie. Uvidíme, co nás tam čeká. Už nám dlouho nepršelo a Brazílie je místo, kde dešť přijít může, si myslím. Takže uvidíme. Ale pomaličku se budeme loučit s touto sezónou. No uvidíme, těším se na příští sezónu. Doufejme, že ten poctivý vývoj vozu na příští sezónu, kterému jsme se věnovali dost, že klapne a nepropadneme se nijak, nebo naopak spíše třeba získáme oproti ostatním týmům, uvidíme. Teď se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a příště zase naviděnou, naslyšenou.